Dravce v letu přivezl do Mostu Radek Jareš. Dneska jsme navštívili základní školu a mateřskou školku ulice Komořanská s programem Dravci v letu. Byli jsme zde úplně poprvé, vyšlo nám krásný počasí, zavítali k nám záchranná stanice živočichů až z Prahy s programem, který jste viděli i ukázky. Dětem se to líbilo, počasí nám, říkám, ještě jednou vyšlo a děkujeme moc za pozvání a příště zase s jiným programem zde na Mostecku. Děkuju. My jsme ze záchranné stanice spolku Pentea. Provozujeme záchrannou stanici, jsme ornitologové, sokolníci a děláme takové hlavně programy pro školy všech různých stupňů zaměření, i tady pro mateřské školky, jako třeba dnes. Děti v tom programu mohly vidět 10-12 ptáků, viděli je v letu, taky si to vyzkoušeli i něco paní učitelky. Dozvěděli se, myslím, takových řadu zajímavostí, které běžně asi neuslyší, takže myslím, že trošku tím dětem jsme zpestřili takové to dopoledne pobyt. Takže v naší záchranné stanici máme v současnosti asi 120 zvířat, možná i o něco více, protože dneska záchranná stanice se musí být schopna postarat nejen o taková ta zvířata, která běžně vidíte, ale taková ta nevšední, přes různé třeba obojživelníky, hady a podobně, takže to všechno máme taky. A nejvíce zase v současnosti zachrání mláďata, protože teď je čas mláďata, teď je ten červen. My jsme tady z Prahy stanice a máme i takový jeden velmi zajímavý projekt u sovy pálené, to je bohužel s velmi ohroženou sovou, takže my odchováme mláďata a ta po přípravě vypouštíme do vesnic ve Středočeském kraji. Do vesnic, protože sova pálená je sova opravdu vesnická, nikoliv někde z lesa. Pro zprávy Extra Honza Vraný, Most.